Málo které pokračování nabídne tolik novinek, jako zrovna druhý díl Red Matter. Ten nabízí kromě vylepšené grafiky a dobrého příběhu i akční části, ve kterých bude potřeba využít jak plížení, tak střelbu na nepřítele. A to by asi málo kdo čekal zrovna od logické hry, v jejímž prvním díle jste plnili akorát hádanky. Druhý díl navazuje tam, kde skončil ten první. A jelikož se chci vyvarovat spoilerům, nebudu už k němu nic moc říkat. Jak ale vidíte z videa, můžete se těšit na vesmírné dobrodružství, při kterém se pokusíte zjistit, co za experimenty prováděla Volgravíjská republika, která nápaditě připomíná chování Sovětského svazu za studené války. This is Alexei Petrov, Cosmoborough officer in command of this operation. Do role své postavy se vžijete téměř okamžitě. Propagandistické plakáty jako by z pera vypadly Marxovi a Engelsovi, kdy grafické stvárnění krásně potruje atmosféru antiutopistického románu. Cit pro detail byl věnován i předmětům, kdy s většinou z nich můžete provést interakci. Hra tak plně využívá potenciál VR ovladačů a lze uchopit nejen úkolové předměty. A kdo neumí anglicky, nemusí se bát, že příběh si neužije. Díky Mikeymu a Lukasovi se PC verze dočkala překladu do češtiny jak u prvního, tak druhého dílu. Odkaz na češtiny dávám do popisku tohoto videa. VR her s logickými hádankami je spousta. Red Matter 2 ale patří k těm, které jdou dál a k jejich řešení je potřeba využít fyziku ve hře. Nepůjde tak jen o nastavování zrcadel, aby se paprsek dostal do správného bodu, ale kolikrát budete muset sepnout ve stejnou chvíli například dvě tlačítka, která jsou od sebe několik metrů vzdálená. Jak to uděláte, je už na vás. Některé hádanky tak jde řešit více jak jedním způsobem a to dává Red Matter 2 určitou svobodu v jejich řešení. A zatímco první část hry je spíše o objevování a seznamování se s ovládáním, ve druhé části najdete laserovou pistoli, pomocí které budete likvidovat své nepřátele. Zbraň má neomezenou munici a po výstřelech je potřeba ji schladit pomocí zamáčknutí grip buttonu. Většině konfliktu se nevyhnete, ale u některých můžete využít plížení a popravdě, akčních částí jsem se tady bál. Mé obavy byly však zbytečné, přestože střelba je značně arkádová. I tak jsou akční části příjemným zpestřením a kdyby vám náhodou nešly, můžete si jejich úroveň kdykoliv snížit. Během hraní jsem narazil na jednu chybu, kdy byla potřeba načíst hru znovu. Bylo to u solárního panelu, který byl otočený špatným směrem a nešlo jej otočit správně. Naštěstí hra se ukládá skoro na každém kroku, takže řešení bylo rychlé. Spíše mi nějakou tu dobu trvalo, než mi došlo, že se jedná o chybu hry. Škoda pak je, že hra vám oproti některým jiným logickým hrám nedá žádnou radu, když vidí, že jste bezradní a zasekli jste se na nějakém místě. Na druhou stranu, nic vám nebrání v sundání headsetu a dohledání si videa, kde přesně uvidíte, co se po vás v dané části chce. Sám se přiznám, že jednou jsem to musel také udělat. Oproti prvnímu dílu se tentokrát dostanete na spoustu lokací. Budete jak na povrchu planet, tak v interiérech různých výzkumných stanic, kdy občas se svezete i jednokolejkou. Musím říct, že toto dobrodružství bylo nakonec jedno z těch nejlepších, které jsem ve VR doposud zažil. I herní doba je podstatně delší jak u prvního dílu, avšak záleží dost na vaší šikovnosti a také na tom, jak vám to bude pálit u některých částí hry. Sám jsem hru dohrál za nějakých 5 hodin, kdy jsem se snažil mimo jiné prozkoumovat svět kolem sebe, tedy číst si různé poznámky, k čemuž využíváte zařízení na vaší ruce. Pomocí něj zaměříte text, který chcete přečíst a voila, hned se vám objeví jeho překlad. Stejně tak to funguje i s předměty, u kterých si nejste jisti, co jsou, tak na ně zamíříte a hned se vám propíše, co to vlastně je. Ambientní hudba doplněná o atmosférické songy, na to vše se můžete těšit u Red Matter 2. Málo která VR hra má tak vtahující soundtrack, kdy velká péče byla věnována i efektovým zvukům. Tady tvůrcům z Vertical Robot není co vytknout a naopak i tady jim patří velká pochvala. Stejně tak s ovládáním jsem byl nadmíru spokojený. Zatímco první část hry jsem odehrál ve stoje, u druhé jsem se rozhodl zvolit takzvaný seat mode. Mohl jsem se tak pohodlně usadit do své otočné židle, přičemž ve hře je vše skalibrováno tak, jako byste stáli. Hold, když řešíte některé hádanky, které vám stále nejdou, je lepší u toho sedět, než se přitom ještě soustředovat, jak vás už bolí nohy ze stání. Je to ale na každém, jakým způsobem se rozhodne tuto hru hrát. Mně vyhovovaly obě dvě varianty. Hráči na VR headsetech od Oculusu možná ocení vzhled ovladačů ve hře, jelikož kopírují vzhled právě těch od Oculusu. Výhodou je také fakt, že hra podporuje crossbuy, takže hru si stačí koupit pouze jednou pro Quest 2 a zahrát si můžete i přes počítač v Oculus aplikaci a samozřejmě v lepší grafice. Všechny mnou pořízené záběry jsou z PC verze, kterou jsem si bezdrátově streamoval do svého Questu 2. Nicméně hru si můžete zakoupit i na Steamu a zahrát si na dalších VR headsetech.
Závěrem bych tak rád řekl, že Red Matter 2 patří mezi nejlepší VR hry tohoto roku, které jsem měl možnost si zahrát. Jestli je vám blízké vesmírné prostředí, řešení hádanek a trochu té akce, je tato hra přímo pro vás. Krásný audiovizuál podtrhuje dokonalost celého díla, kdy sám za sebe bych rád vyzdvihl i příběh, ke kterému jsem skoro nic neřekl. A to proto, že mnohem lepší je podle mě sám jej zažít, než abych vám ho tady vyspoileroval. Pro milovníky her jako je Lone Echo nebo The Room a Dark Matter je podle mě tato hra povinností. A co vy? Máte Red Matter 2 už dohraný a nebo teprve se na něj chystáte? Napište mi to do komentářů. Tak zase příště u dalšího videa z virtuální reality. Retina coding accepted, Warden William Smithers. Be well. Yeah, you too.